Vítá všichni diváci, rád bych vám přišel nejlepší do nového roku 2023, abyste si užili tyhle ty dnešní Vánoce ještě v roce 2022. Tak máme tady každoroční video PF 2023. Tyhle PF-kové videa původně měly sloužit jakoby informační o tom, co se chystá na tomhle kanále a co vyšlo v průběhu tohle z toho roku za zajímavé figurky, nebo které mě zaujaly. A víceméně tyhle ty videa většinou ve finále spadly k tomu, že se tu stejně probíralo top 5 filmů a seriálů. Hlavně filmů, později přibyly i seriály. Takže z PF videa se ve finále stalo video, kde říkám mých nejlepších 5 filmů za tento rok a mých nejlepších 5 seriálů za tento rok. Tak vy, co už tyhle ty videa znáte, tak víte, co čekat. Těžko vám tady budu vykládat, které figurky tenhle ten rok byly nejlepší, nebo které z mé sbírky, které jsem letos nakoupil, mi přijdou nejlepší. Jo, protože toho je opravdu hodně, hodně to vychází, hromadu toho ještě nemám, co jsem chtěl, a třeba ani mít nebudu. A kupuju to tak různě, takže strašně špatně se to hodnotí, ale třeba kdybych měl něco vytáhnout z tohle roku, asi co mě zaujalo, nebo co se mi líbilo z figurek, tak určitě je to série Marvel Legends. Marvel Legends se dosti vyšpali nahoru teďko, co se týče kvality. Zlepšujou se, hlavně co se týče sculptu. Mají tam ten fotorealistický scan, tuším, nebo co. A ten daleko novější a lepší print, co se týče barev. Takže ty obličeje se strašně zlepšily, vypadají fakt luxusně. Je to úplně jiný level. A můžu tady vytyčit například She-Hulk, figurky z Thora, Moon Knight, Kate Bishop a tak dále. Všechny tyhle ty postavičky jsou strašně povedené. Hromadu jsem jich ani ještě nestihl zrecenzovat. Takže z toho určitě to dávám palec nahoru. Určitě bych tady vytknul jako mínus to, co začalo dělat Hasbro, ty jejich ekologické obaly. To je dosti velké mínus za mě, vypadá to strašně a není to praktický ani ekologický. Jako ekologický to možná je, ale ne tolik, jak by si oni představovali. Pro sběratele je podle mě důležitější mít kvalitní obal, kam si třeba tu figurku uložit, než mít obal, který prostě vyhodíte, protože se hnedka potrvá při koupi. Takže asi takhle, o tom jsme měli samostatné video, není to, nemá to cenu rozebírat, že jo. Co se týče Transformers, tak tam jsem letos naháděl hlavně figurky z Bumblebeeho, ze Studio Series, a to určitě mě hodně potěšilo, že je víceméně vydali, sice to byl běh na dlouhou trať, protože mě, jak však skupoval vždycky, když byly nějaký finance, tak jsem za zbytek těch financí koupil nějaký Studio Series a ještě nemá ani všechny, ale ty nejdůležitější víceméně už dokompletovávám. Další taková nečekaná zajímavá koupě, co byl tenhle ten rok, je určitě Studio Series Leader Shockwave, ze kterým mám opravdu radost, protože když něco víte, tak jsem strašný fanoušek Shockwave. A v tenhle ten rok mi vlastně přibyly tři kousky, Studio Series Shockwave Leader, pak Studio Series Shockwave z Bumblebeeho, ten malinký, a popík Shockwave, který se dosti špatně schání, můžu vám ho tady ukázat. Dostal jsem ho od Cherry a je cool, mám ho vystavenýho u počítače, je to hodně retro, hodně G1čkový a hodně se mi líbí. Na to, že už Funko Pop moc nezbírám, snažím se orientovat jiným směrem v tom sběratelství, tak tenhle se mě potěšil a mám ho tady vystavenýho. Tak. A asi už bych se začal pomalu blížit teda k těm seriálům a k filmům. Jelikož, protože mě asi už fakt nic nenapadá, co bych tady vytyčil. Vlastně můžu tady vytyčit, že jsem dostal Hot Toys Asoku, nebo dostal konečně, že mi přišla, ale ještě některý Hot Toys, myslím, že který měli vyjít, možná i tenhle ten ještě rok nevyšli, který jsem měl předobjednaný, takže je to takový trošku smutný, že prostě čekáte na Hot Toysy hodně let a ještě se na to protáhne o další rok, protože ta Asoka taky měla už vyjít v předchozím roce a vyšla teprve teďko. Takže jako OK, dobře, ale aspoň mám nějakou Hot Toys figurku za tenhle ten rok, aspoň jednu. Takže takhle. A třeba z Transformerů se mi líbí teďko Inferno, který mi přišel, je opravdu luxusní, mohli jste vidět jeho unboxing. A stále se na názor nezměnil, je to fakt povedený kousek.
Tak. A teď už k těm filmům. Tak, pro ty, co nechápou, nebo co nevědí, co se ještě nesetkali tady na tomhle kanále, co jsou tady třeba noví, tak nejdřív říkám, top 5 filmů začínám od posledního místa, od 5. a jdeme nahoru, až na to místo první. A ve finále ještě řeknu nějaký zajímavý filmy, který se do toho žebříčku nevešly a který mě zaujali tento rok. A pak vám řeknu nějaký úplně jiný šajze, který mě naopak strašně tenhle rok zklamalo. A po těch filmech budou následovat seriály. Nebudu se tady těma firmama zaobírat nějak extra dlouho, protože většinu z nich jsem už tady zmiňoval ve zdrojích z filmů na tomto kanále. Většinu ale ne, na druhou stranu, tak půlku těch filmů jsem nezmiňoval, protože jsem se k ním prostě nedostal a k seriálům už vůbec ne. Což mě strašně mrzí, za co se omlouvám, protože jsem chtěl ty videa natočit. Měl jsem určitě nějaký zajímavý myšlenky ohledně toho, ale bohužel se tak nestalo. Co se týče ještě, než se k tomu vrhneme, to mě tak napadá vylepšení kanálu. Mohli jste si všimnout, vy pozorní, že na kanále se zlepšily thumbnaily. Thumbnaily mají teď nápisy, jsou takový trošku víc stylizovaný, už je tam nějaká grafická tvorba v nich vidět, nejsou to prostě jenom fotky figurek nebo fotky mě samotného, trošku to nějak vypadá. Za to bych též rád poděkoval Cherry, která se o to pustila a která se stará o to, aby ty thumbnaily nějak vypadaly. Takže furt se snažíme nějak ten kanál zlepšovat. Máte se na co těšit ještě ten rok, protože samozřejmě se chystá silvestrovský stream, kde můžeme všechny tyhle ty další věci probrat daleko detailněji. Chtěl bych říct face to face, ale bohužel to face to face nebude, bude to face to chat, ale lepší něco než nic. Takže, jdeme na ty filmy. Na ty filmy letos to... Já ne, já když jsem letos sepisoval ten seznam, tak jsem měl strašný problém se rozhodnout, který film dát na první místo. A který film dát na poslední, protože opravdu letos asi nebyl žádný vysloveně film, který prostě by mi, jak se říká, urval koule, nebo ze kterého bych si sedl na prdel. Což je strašně smutný, na druhou stranu zase některé ty filmy nebyly zase tak špatný, ale prostě nebyl tam asi letos žádný opravdu srdcovej. K tomu se dostanu. Mimochodem Avatara, druhý díl Way of the Water jsem doteďka neviděl, takže se omlouvám. Protože v tom filmovém listu jsou pouze filmy, které jsem letos stihl vidět. A Avatara stihnu pravděpodobně až příští rok, prostě je toho hodně a nedostal jsem se k tomu. A myslím si, že když se k tomu dostal a viděl ho, tak ten filmový list, který teď tady budu říkat, ten top 5, tak bude úplně jiný, bude úplně jak zamíchaný. Protože se vsadím, že ten Avatar by se mi tam dostal. Takže jdeme na to. Takže na 5. místě se umístil film Black Adam z dílny DC, DCU nebo DC MU, nevím, jak se teď říká, nejsem tak zběhlý, jak si tomu říkají Warneri, jak to teď budu říkat nově, když je pod tím teď James Gunn a ostatní noví tvůrci. Nicméně Black Adam mě mile potěšil, těšil jsem se na ten film, nic jsem o něj nečekal a to se víceméně dostal. Ten film je akčňák, ryzí akčňák, není tam moc toho slova, spíše tam hodně akce, ale na druhou stranu, co chtít od filmu s Rockem, že ano? Triky mi tam přišly celkem fajn, ty postavy, co tam byly, byly sympatický, hodně svižně to odsýpalo. Pokud máte rádi akční filmy a komiksárny, tak vás to bude bavit. Pokud máte rádi Rocka, pokud máte rádi takový ty klasický hrdiny na svalení, tak vás to též bude bavit. Ten film není nějak světaborný, ale jak vidíte, z těch všech filmů, co letos vyšel, co jsem viděl, se dostal do top 5, dostal se na 5. místo, takže si myslím, že i to 5. místo, ty filmy, které si vůbec dostali tohle žebříčku, myslím, jako už jako něco to pro ně znamená, jo. Takže to není, že top 5 by byl nejhorší. Takže top 5, jo. 5. místo, Black Adam, dávám palce nahoru, líbilo se mi to, rád se na to vždycky kouknu znova. Je to fakt jako odpočinkovka komiksová, která má být nic víc, nic míň, a o to nemůžete čekat, a ten film nic víc není. Tak. Čtvrté místo obsadil další film s názvem Black, ale tentokrát Black Panther Wakanda Next Gen, neboli Black Panther Wakanda Forever. Druhý díl Black Panthera mě určitě zaujal. Mluvil jsem o tom tady celkem dlouze v dotyčném videu, takže to tady nebudu extra rozebírat. Bylo z toho, co to mohlo být, to vyšlo celkem fajn, mohlo to být daleko horší, ale na druhou stranu mohlo to být lepší. Rozhodně to není špatný film, jak říkám, bavilo mě to. Je to čistokrevný MCUčko, je to hodně takový doják, je to hodně takový jakoby průkopnický, co se týče nových přídavků do Marvel Cinematic Universe, hlavně co se týče třeba Namora.
a tak dále. Otevírá to tam dvířka dalším věcem do Marvel Cinematic Universe. Bavilo mě to, koně pěkně natočené, určitě doporučuji. Tak, na třetím místě, upozorňuji, na třetím místě ty filmy, co tady říkám, nejsou objektivně hodnocený podle toho, jak je hodnotí ostatní lidi nebo jak jsou hodnocení světově. Je tohle čistě můj osobní názor, takže komu se to nelíbí, tak se mu to líbit nemusí, ale prostě na třetím místě se za mě umístil Thor, Láska jako hrom. Když se ten film viděl poprvé, byl jsem z něj nadšený a nečekal jsem, že se strhne takový shitstorm ohledně toho filmu, že plno lidem se naopak líbit nebude a že ho začnou strhávat a že ho z něj začnou dělat jeden z nejhorších Marvel Cinematic Universe filmů, což mě nepřijde, to je trošku podle mě dost jako velký tvrzení, protože si myslím, že v Marvel Cinematic Universe jsou daleko horší filmy. Za mě třeba nejhorší za mě film Marvel Cinematic Universe je Black Widow, protože prostě mě to nic nepřineslo, mě to nic nedalo a mě to celkem nudilo. Ten film je dosti průměrný, Black Widow, a nějak ho nepotřebuji ani víckrát vidět. Jediné, co tam za to stálo, za mě byl Red Guardian a toho se dočkáme v Thunderbolts. Takže zpátky Thorovi. Thor se láska jako hrom, hromada lidí tomu vyčítá to, že je to prostě komedie, že je to přehnaný, ujetý a tak dále, ale mně se to na to právě líbilo. Líbil se mi vizuál, za což mimochodem je nominovaný na Oscary za vizuální stránku, protože například ta scéna na té černobílé planetě nebo měsíci, tak to prostě byly vizuální orgie, opravdu vizuál se Taikovi povedl. Mně se třeba líbilo, jak tam propojili tu komickou část s vážnou částí, kde vlastně Jane umírá na rakovinu. Mně to přišlo, že to bylo daleko víc zvládnutý emocionálně, než právě Thor Ragnarok, kde když umíral Odin, tak se necítil absolutně žádné emoce, zatímco tady celé té věci s tou Jane, tak tam mě to úplně jako dostalo. Takže já myslím, že tam to u mě fungovalo daleko líp, třeba za mě. Ta komická část, já jsem pro komedie, jsem pro humor, líbí se mi to, mám rád ujetý věci, takže proč ne. Celá fáze MCU letos, vlastně celá fáze tahleta, tak byla experimentální taková, zkoušeli tam prostě různý druhy jiných variací filmů, zkoušeli, co fanoušci snesou, co ne, co si jim bude líbit a tak dále, a myslím si, že právě díky tomu si můžu odpíchnout do budoucna, do další fáze a vyvodit z toho, co teda bude fungovat, co nebude fungovat. Je vidět, že to zkoušeli stylem trošku DCčka, kde každý v DC film je osobitý, každý má úplně jiný tón, takže tohle to a předchozí rok zkoušeli i u Marvelu. Je vidět, že jim to nevyšlo stejně jako DCčku, a lidi začíná to prskat, že to upadá. Já si myslím, že to neupadá. Mě to třeba, říkám, vyhovovalo, některý filmy mi sedli víc, některý mín, což dává smysl vzhledem k tomu, jakým stylem to bylo braný. A jak říkám, Thor mi sedl víc tenhle stand, protože jak říkám, mám rád ujetý komedie. A říkám si, proč ne, proč by nemohla být ujetá komedie v rámci Marvel Cinematic Universe. A proč by to nemohlo být hodně přitažený za vlasy a stále nějak přínosný, co se týče děje většího. A to za mě tenhle stand Thor byl, bavil jsem se od začátku do konce. Když prostě přistoupíte na to, že to je sranda, jdete s tím na to, že to je sranda, tak já si myslím, že s tím nemůžete mít absolutně žádný problém. Taika, když to začínal natáčet, tak říkal, že to bude ještě ujetější daleko než Thor Ragnarok. A pokud jste sledovali nějaký jeho rozhovory a to, co toho filmu jako máte očekávat, tak prostě si uděláte obrázek a jdete s tím na to, jo, ale nevím. Nevím, jestli strašně mi přijde vtipný, že prostě hromada lidí si stěžuje, jak z Thora udělali grotesku, ale když Thora se snažili brát vážně a natočili vážnější druhý díl, tak to též lidi strhali, jo. Takže si asi nevyberete. Nebo lidi si nevědí, co chtějí. Takže za mě je Thor Láska jako hrom na třetím místě. Teda ten film se mi líbil, bavil mě a rád se na něj podívám kdykoliv. Tak, na druhém místě Tenhle letošní, ten top 5 je fakt strašně zajímavý. Na druhém místě se umístil Ježek Sonic 2. Opravdu, jako oba dva palce nahoru, jo.
asi to nikdo nečekal, že dám na druhé místo z filmu, co jsem letos viděl, Iška Sonika 2, ale opravdu ten film se povedl, je stokrát lepší než ten první. Ten první fungoval opravdu jako takový ten úvod, ten rozjezd a bylo tam tak 50 na 50, co se týče Ježka, co se týče lidského osazenstva, jo. Ježek tam byl takový ten buddy, jo, takový ten parťák k tomu člověku a takový ten klasický animovaný dětský film. A to mě trošku o tom vytáčelo, jo, že když si jakoby odmyslíte všechen ten lore toho Sonika, že to máte klasický animovaný film pro děti, no, napůl takový ten animovaný hraný film, kde máte animovou postavičku nějakého člověka, dělá tam píčoviny, toho bylo strašně moc, byl Méďa, Béďa a hromada dalších píčovin, který se neuchytili. Ježkovi Sonikovi jení se to nějak povedlo. Já myslím, že díky tomu, že to je právě z té franchise Ježka Sonika. A ta dvojka mohla mít lepší rozpočet a mohli si tam dovolit víc. A je to vidět, dovolili si tam víc. Je tam teďko hlavní tahoun Ježek a Tails. A je to super, protože na druhé straně proti ním jde Robotnik s Knucklesem. A je to, opravdu funguje to za mě víc, má to daleko větší ten Sonicův feel z toho lore, je tam hromada odkazů na hry a na seriály a přijde mi tam, že tam ty lidi ostatní, hlavně ta část vlastně toho kámoše Sonika lidskýho, tak je tam jenom proto, aby tam byla, jo, aby tam prostě si řekli, autoři si prostě řekli, musíme to tam dát, aby prostě tam dospělí nějak, měli nějakou zábavu a tak tam máte prostě nacpanou tu pasáž tou svatbu, která je absolutně zbytečná a nudná a máte to prostě ani stranu, jo, máte, tady vám dáváme lidi, teďko tady budete půl hodiny koukat na lidi a na nějakou stupiň komediální svatbu a pak se zase vrhneme zpátky na toho Sonika. A za mě to fungovalo, nejradši bych tuhle tu pasáž tou svatbu absolutně vystřelil, protože to byl za mě takový cringe zbytečný. Ale když si to odmyslím, tak opravdu ten film byl super, závěr byl super, byl tam nájezd na další díl a já doufám, že v dalším díle se rozhodnou, jako odvážej se jít dál ještě trošku víc a ty lidi ještě víc zajdou ústraní a třeba se jich úplně zbaví, protože si myslím, že by to tam být nemuselo za mě. Jo, mimochodem Robotnik tam byl super, konečně vypadal víc jak Robotnik, ještě by to tak chtěl víc ten pupek. Třeba dostane ve trojce, třeba to bude postupně okolo opravdu se Jim Carrey do toho Robotnika propracovávat, aby pal čím dál víc jako on. Ale jako jo, super. Jo, Ježek Sonic fakt mě potěšil, bavil mě. Vřele doporučuji všem herním fanouškům, všem fanouškům této značky a všem fanouškům Ježka Sonika. Klidně nemusíte vidět ten první film, stačí kouknout na tohleto, protože prostě je to fakt super. Jediný mínus ještě, co tam napadně napadá ohledně toho filmu, že prostě ta interakce s tím Sonikem byla taková, že s ním jednali jako s malým dítětem, jakože prostě tam měli takový ten klasický rodina styl, my jsme rodina, tohleto, tamhleto, a vlastně ten hlavní protagonista, si můžu fakt vzpomenout na jméno, protože nemám hlavu na jména, konečně lidský jména, takže jo, on mu tam prostě s ním jedná, jako by byl jeho syn a prostě jako malý dítě a to mi přišlo takový ujetý, protože nikdy mě nenapadlo, nikdy jsem neměl za to, že Ježek Sonic by měl být nějaký malý dítě jako prcek, to mi prostě k němu nesedlo. Takže jo, druhý místo, Ježek Sonic 2, žádně doporučuji. A první místo, tak hádejte, co by mohlo být první místo? Mě samotného to překvapilo, když jsem to sepisoval, ale fakt mi to tak vychází. Protože to, ten film je opravdu za mě takový celkem masterpiece. Má emoce, má akci, je to, má atmosféru. Takže na prvním místě je za mě The Batman, jo? Nový Batman a jo, když se na tím jak zamyslíte, tak člověk, který víc žere Marvel, tak DCčko se mu dostalo na první místo, ale ano, Batman opravdu u mě zvítězil letos. Bylo to asi úplně jinak pojatý než předchozí Batmani. Měl jsem tady o tom dlouhý video, takže na to můžete též kouknout. Nebudu tady o tom dlouho mluvit, nebudu chodit kolem horký kaše. Jo, prostě to funguje, je to fakt hezky natočený, je to asi trošku jiným stylem, neurazí to, líbilo se mi to, za mě asi nejlepší Catwoman, co jsem viděl v Batmanech. A Pattinson opravdu překvapil. A fakt se mi líbilo tohleto nový pojetí, kde v Batmanovi je daleko víc Batmana než Bruce Wayna, protože prostě já nevím, já nepotřebuji vidět tolik Bruce Wayna, nepotřebuji furt dokola řešit jeho problémy se životem a vlastně s tím superhrdinským životem a jak se mu to kryje a tohleto, tamhleto. Takže jo, super. A jsem zvědavý, jestli bude ten druhý díl a rád ho uvítám.
Jo, uvidíme, kam se to dál posune. Byla tam narážka na další variaci Jokera, takže to už by byla v těchto pár letech další, kolikátá, třetí, čtvrtá, třetí funkční aktuální variace Jokera. Samozřejmě, jestli se jako DC bude resetovat, tak přijdeme vlastně o Jokera Jareda Leta, ale na druhou stranu se zvědavé, jakýho Jokera uvede Gunn, a myslím si, že Gunn by mohl konečně uvést toho správného klasického komiksového Jokera, kterýho se lidi vždycky představují s ksichtem Williama Defoe'a. Já si myslím, že Defoe to hrát nebude, že už na to moc starý, ale takovýhle podobný stylizovaný Joker, jakýho jsme třeba viděli v Arkham hrách, tak toho bych strašně rád viděl na filmovém plátně hranýho. Takže třeba si ho dočkáme, uvidíme, jak to James Gunn pojme. Tak a teďko ještě takový ty honorable zmínky, takže top 5 na prvním místě Batman, paráda. Není co vytnout, takže to rychle probereme. Páté místo Black Adam, čtvrté místo Black Panther, Wakanda Next Gen, třetí místo Thor Láska jako hrom, druhé místo je Ježek Sonic 2, první místo The Batman. Filmy jsou cajk. A jdeme na ty šesté zmínky, protože opravdu letos těch filmů bylo víc. A vždycky problém všechny nadspat do těch top 5, protože rozhodně není jenom top 5 filmů, které by se letos líbily. Určitě bych zmínil Predator Prey. Nový Predator, 100% lepší než ten předchozí. A opět takový trošku více kreativní, nový styl, kam se to rozhodli pojmout, zasadit. To, že je to prostě u Indiánů v minulosti, za mě super, funguje to. Je to novinka, je to daleko přínosnější, myslím si, že než ten předchozí film. Takže jako jo, za mě to funguje. Líbí se mi to, doporučuji, ale nedostal se do top 5, ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, hlavní je, že prostě je to fakt povedený. Tak, další určitě by stalo za zmíněný Jurský park Nadvláda. Ten film byl taky dosti kritizovaný letos, ale když se nad tím zamyslíte a podíváte se na to, tak jako k čemu ty Jurský parky aktuální, no Jurský park, Jurský svět už aktuálně, teďko druhá trilogie se jmenovala Jurský svět a ne Jurský park, tak čemu ty jurský filmy spějou, když se nad tím zamyslíte? Co od toho chcete ještě víc očekávat? Já myslím si, že jako už autor toho posledního filmu si řekl, sakra, seru na to, nebudu vám sem cpát v nějaký hluboký umyslený věci, protože už to prostě nejde, už tady není nad čím extra přemýšlet. Dáme tam nějakou myšlenku, ale nebudem z toho dělat zas kdo ví co. Takže máte tam tu myšlenku s těma kobylkama, je tam nějaká ta myšlenka s tím, jak by lidi mohli fungovat s dinosaury, kdyby měli žít pospolu v tom světě. Ten film měl za mě potenciál na to třeba, že ho natočí stylem jako post-apo, kde opravdu ty dinosauři to spustili tu zemi a lidi se tam budou snažit přežívat. Ve finále to tak není, ve finále těch dinosaurů zase tam tolik není na té zemi, a nebo jako je asi, ale prostě v tom ekosystému žiju líp, než jsem čekal, jo, že prostě ten svět víceméně tolik neníčej. Zajímavý, OK. Měl takový prostě, si to autor představoval, dobře, OK, ale co jsem to chtěl, jo, prostě autor si řekl, jako nasolím vám tady solidní akci a zároveň uzavřu příběh, který rozděl první Jurský park, kde vlastně hlavní záporák tam předává Nedrymu tu pitomost, že jo, tu pěnu, že jo, aby do toho dal ty embrya, a tady vlastně ta linka konče toho záporáka je ukončena. Opět se omluvám, jedu strašně rychle dneska a vypadávají jména. Omluvám se všem fanouškům, protože jakmile dotočím tobě, tak se to vzpomenu. A takže tak jo, líbilo se mi to, že se snažili to nějak zakončit. Jasně, něco tam nefungovalo v tom filmu, něco tam bylo takový divný a mohlo to být udělané trošku líp. Jak říkám, mohl tam někdo umřít z hlavních představitelů, bylo tam strašně moc postav a měl jsem tam takový ten film, většině z nich, že jsou nesmrtelný, ale není to vysloveně špatný. Na druhou stranu je to vysloveně top, jinak by se dostalo do top 5. Takže jo, určitě mě to potěšilo, bavilo mě to, mohlo to být 100% lepší o dost,
ale mohlo to skončit daleko hůř. Asi mě to furt bavilo víc než druhý Jurský svět, který byl, měl spíš takovou hororovou atmosféru. Tak, za zmínky ještě stojí v neposlední řadě Marvel speciály, což se nedá právě jakoby řadit jako čistokrevný film, protože ty speciály nemají délku filmu a ani se nevysílají v kině, jsou to prostě Marvel speciály, který trvá nějakých 45 minut. A první, co mě bavil, a co kdybych šlo, nebo co kdybych chtěl a zařadil bych to jako mezi filmy, tak bych se do toho 100% dostal, tak je to Guardians of the Galaxy vánoční speciál. Po dlouhé době jsme se konečně dočkali dalších Strážců galaxie a vánoční speciál se náramně povedl. Je to správně ujetý vánoční, ale zároveň to má hlavu a patu, funguje to v rámci lore Marvel Cinematic Universe a rozšiřuje na to dokonce opravdu, jak James Gunn říkal, příběh Strážců galaxie, ty vztahy těch postav, přináší nám to tam nějaký další postavy do budoucna, do třetího dílu, například Kosma. A myslím si, že jako super, fakt pěkný film s vánoční atmosférou, doporučuji všem fanouškům zkouknout teďko o Vánocích Guardians of the Galaxy Holiday Special, neboli Strážci galaxie vánoční speciál, nebo sváteční speciál se to myslím jmenuje tady v České republice. Takže jděte do toho, pokud jste to neviděli, fakt se na to koukněte, je to super. Druhý je též Marvel Cinematic Universe speciál Werewolf by Night. Nevím, teďko ten divný překlad, ten divný název český, ale opět, jo, je to speciál, tam to byl vánoční a to je ten hororový speciál, je to opět takový čistokrevný černobílý klasický horor od Marvelu, kde představuje další hrdiny a charaktery z marveláckého univerza a představuje je opravdu správně a dobře a kromě Vlkodlaka tam uvidíte vlastně z Vampthinga. Je DC a Marvel má tyhle ty postavy strašně podobný, jedno je Manthing, jedno je Swampthing. Myslím, že Marvel má Swampthinga. Takže jo, ale je fakt udělaný dobře, vypadá fakt parádně. Jo, takže jako, jo. Werewolf by Night je takovej speciál, o kterém se moc nemluví a který nebyl nějak extra propagovaný, ale je to z toho fakt jako z dílny Marvelu fakt hodně povedený. A opět hodně průkopnický v tom žánru hororu se jim to povedlo, pokud se říkáte, Marvel nemůže být drsnej, nemůžou tam se trhat ruce nohy, tak se podívejte na tohle. Myslím si, že tam vyzerali na to tím, že to černobílý, protože tam nemusela být vidět reálná krev, mohli to tam dát černobílé a nikomu to nevadilo. Takže tohle to bych ještě též vytyčil. Tak, tohle to jsou filmy za tento rok, které mě zaujaly a letos jsem neměl ani takový problém vybrat sračkoidní film, který mě naopak zklamal. A stejně tak se s tím neměl ani u seriálu problém. Já si filmy hodně vybírám, aby se tohle to nestalo, protože nejhorší je, když prostě se něco pustíte a prostě s tou věcí ztratíte čas, třeba několik hodin, protože filmy jsou letos dlouhý. Čím dál víc, čím dál delší jsou filmy. Viz Avatar. A prostě nechcete ztratit 3 hodiny života tím, že prostě budete koukat na něco, co je sračka, nebo co vás pak nebude bavit a budete pak litovat toho času. Tak v mým letošním podání to byl Rakeťák. Bas Rakeťák, na kterého jsem se těšil. Říkal jsem si, proč jako to propadlo, proč je to tak blbě hodnocení, pak to vyšlo na Disney Plus, tak jsem si to pustil. Těšil jsem se, fakt jsem se na to těšil. Byl tam pěkný úvodní text, jakoby že Andy prostě dostal hračku k vaze a blablabla. A tohle to je ten příběh vlastně, který Andy viděl o tom Buzzovi, jo, ze kterého je ta figurka. Ten příběh to není. Ten příběh to není z toho důvodu, že to točil Pixar a Pixar opravdu opět tomu chtěl dát nějaký vyšší poslání, vyšší myšlenku a nemůžete dát do filmu tak který chcete koncipovat jako film, který viděl Andy, něco takového, protože film, který viděl Andy, byl film, který vycházel ze Star Wars, který vycházel z klasických 80. a 90. akčňár sci-fi, vlastně ze space oper a měly tam být prostě věci. Takhle, bylo několik seriálů, Buzz Rakeťák animovaných, který jakoby
Každý byl trošku nějak pojatý, ale o všechny ty seriály, které vyšly a o kterých jsem čet, neviděl bohužel, ale čet jsem o nich, tak daleko víc ukazovali a stvárnili ten svět toho baze než tohleto, který hrálo na vážnou notu, který hrálo fakt na nějaký vážný sci-fíčko animovaný. Bas Raketák nemá být hlubokomyslný vážný sci-fi ve stylu Interstellaru do prdele. Tohle to nemůžete ten na mě zkoušet. To, co jste udělali se Zurgem na konci, Zurg měl být prostě Buzzův táta, jo, podle druhého Toy Story. A vy prostě to tady vyprodukujete pouze jako odkaz na to, který nedává smysl, který prostě je mimo, absolutně. Celý Zurg byl absurdní, ale vlastně sloužil jenom jako armor, prostě pro tu postavu, která v něm byla, ani nebyl realistický, ani to nebyl správný Zurg, nebyl to správný císař Zurg, neměl plášť, byl to prostě jenom mech, víceméně. Tohle vám nežeru. Ten závěr s tím Zurgem, to mohl celý napravit ten film. Mohli jste z toho udělat opravdu klasickýho baze raketáka s klasickou zápletkou, nechtít od toho víc, ale vy jste chtěli víc, vy jste prostě chtěli tam dát tu hlubokomyslnou finální wow sekvenci, že je to tamhleto, tohleto. Prostě jste z toho udělali, ten závěr jste to udělal úplně na Interstellar na druhou, jo. A já Interstellar miluju, ale tohleto v tomhletom filmu, ne. Jestli Andy viděl nějaký film, tak to rozhodně nebylo tohle, protože z toho by hračku nikdy nechtěl. To mi věřte. Ten Buzz Rakeťák by fungoval jako fungoval by tak, kdyby to nebyl Buzz Rakeťák. Kdyby to bylo nějaký animovaný random sci-fi, neřekl to ani slovo, bude se mi to líbí, bude mě to bavit. Ale nalepili jste tam cedulku Toy Story, Buzz Rakeťák. A ještě to prezentujete jako ten skurvený Andyho film, který tohle to fakt není. A s tím jste mě dosrali. S tímhle tím vážně nasrali. A jako fanoušek Toy Story, prostě vám tohle to nežeru a už se na to nikdy nepodívám a jděte s ním do háje, prostě za mě šit roku. A říkám to nerad, protože jsem se na ten film opravdu těšil a já si nesu opravdu ledacos, ale když už mě něco vytočí, tak mě to vytočí fakt hodně. Viz hraný Ghost in the Shell třeba. Tak. A teď už jdeme k seriálům. Tak, seriály. Máme tady top 5 a na pátém místě, bez obalu, jdeme na to, ať to neprodlužujeme, se umístila Wednesday. Celkem jako překvapení roku za mě, nic jsem o toho nečekal. Nelíbil se mi cast některých postav, co si budeme říkat, pokud jste obeznámeni s Adamsovou rodinou, znáte původní barevné filmy. Tak si řeknete o to fakt, když vidíte Gomeze, jo, kdo ho hraje teďko aktuálně. Jo, takový z tlustý škaredý. A strašně dlouho trvalo, než jsem si na tohle Gomeze zvyknul, i když lidi vám řeknou, no jo, ale podle předlohy ty starý komiksový, tak tam je taky Gomez tlustý škaredý, ale furt tam má nějaký charisma. Tenhle ten týpek mě strašně dlouho trval, než jsem si zvyk, že má nějaký charisma. Ale aspoň to tam nějak vyvážili, vyrovnali to tím, že když byl mladý, tak takhle nevypadal, jo, takže odkaz vlastně na Gomeze toho původního filmu mimo tam nějaký je. Ale ve finále mě tam nejvíc vadil Stitchek Fester, který prostě nebyl dostatečně festroidní, který byl strašně oproti klasickému Festerovi normální, prostě mi do toho nesedl. Byl takový mech. Ale jinak Wednesday dobře stvárněná. Sice produkoval to Barton a myslím si, že na to, že to dělal Tim Burton, tak tam to Burtonovství je z toho cítit strašně málo, nemá to tam takovou tu klasickou ponurou jeho temnou atmosféru, kterou má většina jeho filmů. Takže asi tak, podle mě to částečně tím, že mu do toho možná mluvil Netflix nebo jiní tvůrci, nebo tam neměl ten svůj klasický tým, který používá na své filmy. Ale snažili se z toho udělat takový teenage hororovo nadpřirozený seriál, což jsem taky nečekal teda, takže jsou tam nějaký takový ty školácký vztahy a tak dále. OK.
když prostě přimhouříte oči nad těma věcma, tak se u toho budete bavit. Nebylo to vůbec špatný, nebylo to světaborný, asi to nepřineslo nic světaborného novodobého, ze kterého by si člověk hned napadal, ty jo, to jsem ještě v životě v seriálu neviděl, to se jim fakt povedlo, to asi ne, ale má to hezkou atmosféru, hezky se na to kouká, hlavní představitelka je sympatická, takže jo, proč ne? Bavilo mě to, dávám to na 5. místo. Na 4. místě se umístila She-Hulk z produkce Marvel Cinematic Universe. Ty, co tady sledujou mě už nějakou dobu, tak ví, že prostě She-Hulk je moje oblíbená postava z Marvelu a na něco hraného jsem s ní čekal hodně, hodně, hodně dlouho. A myslím si, že opět ten hate na ten seriál, který se snesl, je podle mě neúměrný. Neříkám, že ten seriál je světaborný, ale myslím si, že dostatečně čerpá z předlohy. Myslím si, že jako mohl čerpat líp. Některé díly jsou opravdu fillery, které moc nepřinášejí, ale na druhou stranu je to fakt parádní odpočinkovka komediální, u který nemusíte myslet, která vás prostě zahřeje u srdce, podle mě, a která je opravdu taková celkem i family friendly. Já nevím, já jsem od toho dostal víceméně to, co jsem očekával. Moje očekávání byly vysoké, bál jsem se toho jako fanoušek, ale jak říkám, ano, mohlo to být lepší. Dovedu si přece, když to natáčeli, co bych udělal jinak, jak bych to jinak pojal, ale čerpali tam hodně dobře, jakoby z některých věcí, co se týče předlohy komiksový. Bylo tam hodně kamejí hostujících. Co bych třeba na tom změnil, by bylo to, že asi bych dal víc těch soudních případů, protože na tom se dá strašně ten seriál rozjet. Můžete v tom seriálu udělat, co se týče různých těch soudních sporů, můžete toho rozjet třeba na 30 epizod, jo, už jen z toho, co se řešilo v komiksu. Ale slyšel jsem, že prostě autorky toho seriálu nebo ta autorka absolutně nezná žádný soudní procesy a takhle, takže se z toho snažila vyvarovat, aby nevypadal stupidně, že tam melou sračky, takže těch soudních procesů tam bylo co nejmíň. Líbilo se mi tam, jak tam uvedli Matta Murdocka zpátky, a.k.a. Daredevila do Marvel Cinematic Universe, že konečně ho kanonizovali, že ho hraje furt ten samej, Charlie Cox. A ty lidi, kteří říkali, že tam byl strašně komický, tak nebyl tam strašně komický. Uvědomte si jednu věc, není to jeho seriál, je to hostující postava, a Daredevil hostuje v komickým odlehčeným seriálu, který nemá vážný gore podtón. Takže nemůžete čekat, že tam prostě ne, když se tam objeví, že prostě se stemní atmosféra, začnou tam cákat krev a začnou tam se rozbíjet držky a tak dále. A uvědomte si jednu věc, že pokud sledujete komiksy Daredevil, pokud sleduje Marvel komiksy, tak ve všech komiksech Daredevil též nebyl ponurý, temný a jsou taková suchá prdel. Daredevil v komiksech vtipkoval, že i v tom svém seriálu, který byl temný, též jako vtipkoval. A myslím si, že Charlie Cox v tom seriálu She-Hulk stále zachoval Daredevilův charakter tak, jak má být. A myslím si, že se mu to povedlo, že prostě stále mu držel to, co víceméně z něj dělá Daredevila. Já jsem tam toho Daredevila viděl a neměl jsem s ním absolutně problém. Myslím si, že na to, jak jsem se toho bál, to stvárnění She-Hulk, co se týče hlavní představitelky, tak Tatiana ji ve finále stvárnila dobře. Je tam vidět ten nízký budget, co na to měli, pravděpodobně, protože to CGI je občas někdy horší, musí tak tím přimhouřit hodně oči, ale v některých scénách jako She-Hulk vypadá fakt super, ale vidět, že prostě tam měli ten limitovaný budget, co se přiznali i jakoby tvůrci, že prostě tam dohromady scén dávali radši She-Hulk přeměněnou vlastně do lidské podoby, protože prostě na ní neměli budget, aby tam byla zelená, což je škoda, protože ona by spíš měla být vlastně v She-Hulk modu většinu času než v tom lidském, jo, dává to větší smysl. Ale nevíme, jestli se jí dočkáme jako nějaký druhý série po tom, co to mělo za backslash, ale snad třeba ve filmu by to mohlo trošku být víc jakoby rozjetý. A mimochodem,
trošku se tam víc někam pohla Hulková jejová linie, by the way, takže She-Hulk nám představil zpátky do Marvelu. Daredevila někam pohnul s Hulkem a já si myslím, že jako super za mě. Ty díly byly kratší, ale jako ve finále asi aspoň je to taková jenhubka, co odsejpá. Takže jako za mě, jako já dávám asi šílák palec nahoru 100%. Ten závěr, kdy konečně rozdělili prolomení čtvrtý zdi, tak jak to je v komiksech, a zvedli to ještě na větší level, než na který neměl koule ani Deadpool, dámy a pánové, tak to za mě bylo jako super. Konečně prolomení zdi takový, jak má bejt. Jestli jste si říkali, jo, Deadpool je průlomový, jak prolomuje tu čtvrtou zeď, jak mluví na ty diváky, tak jako She-Hulk sice občas něco řekl divákům a vy jste říkali, a jako toto prolomování zdi jako zůstane u tohle, jako taková ta slabá náhražka nebo napodobení a Deadpool, a pak v posledním díle to She-Hulk prostě veme. A vlastně ten poslední díl, na to, že vlastně většinou seriály nebo filmy Marvelu končí nějakou obří bitvou, tak She-Hulk si vlastně na závěr dokázala udělat i pro z tohohle a její závěr je víceméně to, že využije to prolomení čtvrtý zdi na 100%. Takže to je její závěr, ne nějaký obří fight, ale tohleto a za mě jako tohle z toho. To se podle mě povedlo a jestli to někoho nějak jako urazilo nebo insultnulo nějakým způsobem, jakože tohleto, tamhleto a že je to prostě sračka tímhle s tím, tak jste asi nepochopili pointu a podstatu toho seriálu, protože prostě tak to je, je to prostě sranda, je to odpočinkový. Nic víc, jo, není to hlubokomyslný, myslím si, že se tam nesnaží hrát ani na nějakou masírku, jakoby social justice. Ano, probírají se tam nějaký věci, co se týče jakoby problematiky žen ve společnosti, ale je to tam za ně podaný celkem nenásilně a víceméně pravdivě. Jo, jsou to prostě reální problémy, co tam občas zmiňujou, co se prostě jako v reálu fakt děje. A není to vysloveně, že by si myslím, jako, že by tam bylo něco fakt přehnaného. Takže jako za mě She-Hulk super, umístuje se na čtvrtý místo. Na třetím místě se umístuje další geniální seriál, který je Peacemaker. Jestli jsem měl s filmama problém je nějak seřadit, protože mi přišly všechny takový průměrný, tak tady u těch seriálů jsem měl stejný problém, akorát v tom smyslu, že byly všichni tak super ty seriály, tentokrát letos mě fakt bavil víc seriál než filmy, jo, a já moc ve seriály nestíhám, moc seriály nejsem, ale z toho, co jsem viděl, tak wow, fakt mě to bavilo víc, možná George Lucas měl v tomhle tom pravdu, když říkal, že budoucnost je v seriálech, ne ve filmech, a proto chtěl spíš potom v budoucnu točit ne další Star Wars filmy, ale seriály, tak možná v tomhle to měl fakt pravdu, protože aktuálně to tak vypadá. Peacemaker je na třetím místě. Peacemaker je super, o toho seriálu jsem opět nic nečekal, říkal jsem, proč James Gunn točí seriál o tak nesympatické postavě ze sebevražedního oddílu. A to, co nám tam předvedl s Peacemakerem, to, jaký tam má charakter development a ve finále tu postavu si celkem oblíbíte, na to, že to je takový psychopatický divný trotl, který má prostě hromady issues psychických, jo, a je fakt jako rozhozený. Tak James Gunn vám ho vylíčil opravdu tak, že ho začnete mít poměrně i rádi. A chcete klidně vidět víc, chcete klidně vidět druhou řadu. Takže jako Peacemaker za mě fakt super, topovka. Oba to palce nahoru. Druhý místo zabírá Cyberpunk Edge Runners. Další seriál, který je dělaný podle hry a který produkuje Netflix. A po vlastně seriálu, který byl podle League of Legends, Arcane, který byl topovka tež minulý rok, tak letos je topovka tenhle ten seriál podle hry, samozřejmě stejnominované hry Cyberpunk 2077, která je moje srdcovka, která mě fakt bavila a který jsem si užil a můžete to vidět vzhledem k tomu, že recenzuju sošky z toho, takže obou další by the way, takže jako Cyberpunk Edgerunners
nic od toho seriálu nečekal a mě na ně překvapil. Bál jsem se, že to bude prostě takový další výplňkový seriál k nějaký franchise herní a ten seriál naopak tu hru ještě víc nakopl, protože po skoknutí seriálu ji opět začali lidi hrát, jak byl dobrý. Takže jako super. Bavil mě, jsou tam fakt skvěle propracované postavy, je tam opravdu z toho cítí ten feel toho cyberpunku, toho jeho světa, takže za mě jako paráda, fakt super a fakt se mi to povedlo propojit s tou hrou úplně geniálně, protože když půjdete do té hry, tak tam můžete fakt jít na ty místa, které se odehrávaly v tom seriálu, můžete se podívat do některých pokojů, do některých baráků, které tam byly nezávisle na tom seriálu, takže jako wow. A dokonce ty byty, když do něj třeba vlezete, pokud se jim dá vlíz, tak vypadají opravdu stejně jako v tom seriálu. Takže jako tohle jsem jako fakt CD Projekt válej. Takže Cyberpunk Edgerunners, druhé místo, oba dva palce nahoru, klidně to kouknu znova, je to super. A na prvním místě není to DCčko, je to Marvel Cinematic Universe a konkrétně Moon Knight. Takže Moon Knight, když jsem o to tak přemýšlel, těšil jsem se na ten seriál a byl ještě lepší, než jsem čekal, protože prostě do Marvel Cinematic Universe přidává to, co jste všichni za mě chtěli, sakra. Všichni si stěžovali, že je to strašně dětský a není to dospělý a teď vám sem dává konečně dospělou postavu, která má psychické problémy. Sledujete víceméně psychologický thriller člověka, který má rozdvojenou osobnost. Jenom rozdvojenou. A je to strašně dobře zahraný. Opravdu hlavní představitel dal do toho opravdu všechno a myslím si, že je to jedna jako z jeho nejlepších rolí, protože prostě to, jak stvárnil ty různé postavy, tak, nebo ty různé charaktery, které jsou v jiné té postavě, tak jako fakt je každá hraná úplně jinak a fakt mu to věříte, takže jako paráda za mě. Opravdu super seriál, se vším všady. Někdo říká, že ten konec se zase strašně zvrhnul do klasického marveláckého, prostě klasická bitva, ale sakra, supernická bitva, ale sakra, já jsem to tam třeba chtěl, já jsem čekal, prostě jak to bude gradovat a pak se mu projeví konečně ty Moon Knight schopnosti a prostě uvidíme Moon Knight jako 100 superhrdinů v akci. Mně by to tam strašně chybělo, kdyby to tam nebylo. Jasně, můžete mít superhrdinský, psychologický thriller, ale furt je supernerdický film a chcete tam takovýhle nějaký završení superhrdinský. Nebudete z toho mít druhý Watchmeny. A i v těch Watchmenech tam byla na konci akce sakra. Takže co? Jo. A to Watchmeny jsou u mě jakoby u komiksových filmů hodně top nahoře. Takže za mě Moon Knight opravdu super. Konečně dospělý MCU hrdina. A já doufám, že se ho dočkáme ještě v nějakém pokračování, že se ho dočkáme v nějakém filmu, protože jak známe Marvel Cinematic Universe, tak všechno propojují a nemyslím si, že by na Moon Knighta zapomněli. Takže Moon Knight u mě vede, je to v seriálech na prvním místě. Takže ještě bych tady zmínil, protože si budete říkat, no jo, ale top 5, ale žádný Star Wars seriál letos. Bobu tam nepočítám, protože Boba vycházel na sklonku před jako minulýho roku a tohodle, se to nějak propojovalo. A ano, rád bych tady na čestné místo, který se vešel do top 5, bych dal určitě Andora, Star Wars Andor, který mě tež mile překvapil. Takhle, od toho seriálu jsem čekal trošku něco jiného, podle těch trailerů. Ten seriál není vůbec špatný, je hodně dospělý, jsou to konečně dospělý Star Wars, jak někteří říkají. A je hodně dobře režisérsky zmáknutý, ale je vidět, že režisér točil spíš příběh a za stolik se v tom starosvětě neorientoval, protože máte prostě za mě, máte určitý body, který chcete ve Star Wars produktu mít. Jenom z toho jsou třeba nějaký vesmírný nebo alienní zvířata, cizácký. Chcete tam mít nějaký jiný rasy, nechcete tam mít samý lidi. A tohle, co třeba Andor strašně jakoby nedodržuje, jo. Máte tam hromadu, a strašně moc hromadu lidských charakterů i na místech, kde by být nemuseli. A já jsem
Jsem 100% se vším všudy pro Star Wars dospělý věci. Jo, předtím jsme mohli číst v komiksech a knihách a tyhle ty dospělý Star Wars věci mě nejvíc bavily. A takže 100% jakoby Andor má u mě palce nahoru v tomhle. Ale sakra, necítím z toho ten Star Wars feel a není to tím, že by to bylo dospělý, ale tím, že tam prostě určitý věci, který by Star Wars věc měla mít, tam nejsou. Jo, a jak říkám, jedna z věcí je ta, že tam prostě nemáte ty vesmírné rasy tolik, jo, a prostě já tam chci jiný rasy. Já tam chci oni jiných rasy, já tam chci vidět Twi'leky, chci tam vidět Rodiány, chci tam vidět Trandušany, chci tam vidět toho hromadu. Jo, a myslím si, že tež to nevyužívá naplno potenciál, co se týče téhletý doby. Jasně, hraje to na to komorní, že se tam prostě nějak rozjíždí ta rebeli a takhle, ale chybí mi tam prostě některé postavy, které by se tam měly někde míhat, jo. Jak říkám, je škoda, že tam víc nezapojili třeba Tarkina, je škoda, že tam prostě se nemihl Bail Organa, když tam byl ten senát. Je to až moc komorní zbytečně a zároveň to komorní není, protože tam vidíte celkem jako asi dost velký budget, protože to konečně točení na reálných lokacích, hromady různých kulis a máte tam hromadu castu, jo, hromadu castingu, je tam hromada lidí, se na tom podílí. Jo, hraje tam, takže jako nízko rozpočtový to úplně taky nebylo. Rozhodně se mi tam líbí některé fakty pasáže, že většinou jste tam měli tři díly, většinou první dva rozjezdový a třetí, to bylo nějaký jakoby zakončení, většinou to bylo trojepizodní, vždycky tři díly, uzavřený příběh, další tři díly, další příběh se rozjel a tak dále. Co ještě Andorovi vytknu, je strašně pomalý rozjezd, první tři díly jsou strašně pomalý, dalo by se ho shrnout do dvou, též bych jakoby zkrátil a trošku shrnul díly vlastně ve vězení, ty by se taky dali zkrátit do dvou dílů, podle mě, když byste to šikovně sestřelili, je to hodně roztahaný v některých částech, některé části naopak slupnete jako malinu, protože jsou fakt super, ten heist, vlastně ta vykrádačka imperiálních výplat je super ten závěr, stejně tak závěr ve vězení je taky jako paráda. Jo, má to fakt hodně, hodně dobrých okamžiků. Funguje to daleko víc, jak Obi-Wan. Takže za mě jako Andor nedostal se do top 5, protože tam jsou prostě tyhle ty věci, které pro mě ho nedělají tak super Star Warsovým, jak by mohl být. Ale líbil se mi. Ale na druhou stranu rozhodně nebudu vykřikovat Star Wars Andor je top Star Wars seriál na světě, protože za mě není. Pořád pokud bych si měl pustit nějaký Star Wars seriál nebo nějaký Star Wars věc, tak si pustím radši Mandaloriana, který je za mě furt topy nahoře. Furt s to cítím víc Star Wars atmosféru. Pořád jsou to moje oblíbené postavy, o kterých jsem chtěl dlouho natočit film nebo seriál. Takže po Mandalorian a po něm asi Book of Boba Fett, protože Boba Fett je prostě takový rozšíření Mandaloriana. Hlavně Boba, co se týče postavy, tak ho mám aktuálně asi radši než Mandiáka, ze kterého prostě udělali tačku, který se stará o prcka. Jo, už Mandalorian už po mně není tak badass, co za začátku býval, díky tomu, že prostě nejlepí toho Grogua. Někdo říká, že Boba Fett vyměkl, že je soft, ale mě teď víc než ten Boba Fett mi furt přijde vyměklej ten Mandalorian, upřímně. Jo, když se koukne na ty seriály, tak víc soft je daleko Mandalorian než Boba Fett v tom seriálu. Koukněte se na to znova, fakt je to tak. Takže další čestné místo ještě bych tady zmínil u seriálu je seriál Sandman, který mě též překvapil. Předlohu komiksovou jsem nečetl, maximálně jeden příběh a už je to hodně dlouho. Ale Cherry to trošku víc má študovaný jak já, tu komiksovou předlohu, a tak mě občas jakoby říkala, co se tam bude dít, říkala mi, kde je tohle, tamhle, to a jak je to v porovnání s komiksem. A bavil jsem se, opravdu jsem se u toho seriálu bavil, ten seriál je strašně psychopatický. Ne jako, že by byl psychologický, ale psychopatický, jo, je to fakt psycho, jako kdybyste si něco šlehli a pak jste tohle natočili, protože ten seriál není tak konzistentní, co se týče z toho stvárnění toho seriálu, ta atmosféra je tam furt díky tomu taková hodně jak na tripu, protože
každý díl je úplně jak pojatej. A hlavně ten příběh tam je rozlítaný. Máte tam prostě dějovou linku a vy si říkáte, aha, tak ten příběh se bude ubírat takhle, takhle, takhle. Nemoc tak neubírá. On tak skončí, on si najde ta kapitola uzavře té postavy, a jenom ta sledujete úplně jinou postavu a pak se to třeba propisí na postava, který jste viděli na začátku a potom sledujete úplně jiný příběh a hlavně je to dobře vidět u toho speciálu, který je na konci, který máte jako bonusový díl speciální, kde máte prostě dva příběhy a jeden příběh v toho speciálu je pouze o kočkách. A nebo žádný jako hlavní postavě. Co se týče Sandmana, tak to by bylo povídání asi opravdu na hodně dlouho. Musíte to vidět, musíte to zkouknout. Sandman je vlastně entita, která má na starosti sny. Jinými slovy se mu říká i Morpheus. A on je takový bezemoční a není to tím, že by herec neuměl hrát. On prostě takový je, ta postava je taková divná, má tak strašně špatně projevuje emoce a myslím si, že právě díky tomu ten herec to zahrál fakt dobře, jo? Že opravdu, když to porovnáte s tou komiksovou předlohou, jak vypadá Sandman, tak se mu to fakt povedlo, jo, jsou k nerozeznání. Takže jako, jo, rozhodně Sandman u mě překvapení, sice se nedostal do top 5, ale fakt mě to bavilo a těším se, jestli bude pokračování. Je to fakt zajímavá věc, která je trošku jiná než jakýkoliv seriály. Mimochodem letos vyšel další série, vyšla Boys třeba, ty jsem tady vůbec neuváděl, protože prostě to další prostě série seriálu a já se spíš tady chtěl uvíst jakoby ty novější, které se tu objevily letos, než opakování série, protože Boys, dámy a pánové, je série, která je super. Jo, od začátku, od první série. A musel bych asi tady každý rok sem dávat do toho top 5 Boys, protože Boys jsou prostě parádní. Takže Boys, to je přesně to, co třeba byli Watchmeni. Boys je komiksovej dospělej seriál ze vším všady, kde není absolutně žádná cenzura, kde vidíte všechno, kde se mluví bez hova, balu, jako nadává se, kleje se, prostě a tak dále. Není to tam jakoby opravdu jako na násilí, jako násilně to tam nadspaní v tom seriálu, je to tam tak, že to tam opravdu sedí. Jo, takže se říkáte, jo, oni tady zbytečně nadávají, prostě jenom aby si řekli, že jsou cool. Ne, tak to není. Ten seriál takhle nefunguje, ten seriál je fakt geniální, super. Ale pokud se rozhodnete ho sledovat a ještě jste ho nesledovali, tak se opravdu obrňte, protože jsou tam opravdu fakt některý hodně násilný, drsný scény. Jo. A ten seriál i o tom. A pokud vám to nevadí a pokud to vyhledáváte, tak to je fakt pro vás ideální. Pokud jste naštvaní, že je tahleta doba strašně jakoby korektní ve všem a strašně se všechno cenzuruje, tak se podívejte na ty Boys, protože tu máte pravý opak. Takže tak. A teď asi největší bobek roku u seriálu. A hádejte, už jsem ho tady nakous, je to Star Wars Obi-Wan. Já jsem si od začátku, není to ti, vy řeknete, určitě někteří lidi řeknou, no jo, ale ty jsi prostě už od začátku myslel, že to bude strečka, že je to zbytečný. Je to tak, myslel jsem si to. Ale furt se tam měl naději, že to vytáhnou ty vedlejší postavy, že ty budou schopný směřovat ten děj někam a udělat z toho to, aby mě to bavilo. Fakt jako zábavný seriál. A že to prostě nesklouzne k tomu, že to bude jenom courání, bezmyšlenkový courání Evana McGregora alias Obi-Wana po poušti. Ty vedlejší postavy to nezachránili. Možná naopak. A bezmyšlenkový courání Evana McGregora to stále je, ale není to jenom po poušti. Dobře, podařilo se jim tam opravdu to, co jsem myslel, že se jim nepodaří, a to, že vytáhnu Obi-Wana z Tatooine. Zápletka, proč vytáhnu z Tatooine, dává smysl. Je to jediná asi věc, díky který byl z toho Tatooine vytáhli, a to je, že prostě jde zachránit Leju. Ale mimochodem je to jeden z těch plusů. Jeden z těch plusů je herectví Evana McGregora a ty holčičky malý, co hraje Leju.
To je jediný asi plusový na tom seriálu. A ještě starý klon, který ho stvárnil Temuera, který je tam asi ve druhém díle na pár sekund. Jinak opravdu, ať vzpomínám na ten seriál, tak tam není nic, co by se mi vysloveně líbilo nebo mě zaujalo. Co se týče děje, je to strašně natahovaný. Půlku z toho bych vystřihl, protože půlka je repete toho, že vždycky Obi-Wan zachrání Leju a oni ji znova unesou. To se tam opakuje minimálně dvakrát. Ne-li třikrát, myslím, že dvakrát. A prostě si říkáte, když ji už unesou po druhý, ve prostřed seriálu, tak si říkáte, proč zase, takže zase další záchranná mise, jo, to, co se tady dělo, tak se děje znova. Celá tahle ta pasáž, kdyby byla vystřižena, nějaký dva, tři díly z toho seriálu, tak se absolutně nic nestane. A mohli s tou udělat celkem film, který by fungoval. Celkem by fungoval ten film. Ale musel by mít opravdu nějaký, musel by to opravdu dělat někdo jiný, protože tohle je strašně špatně režisersky zmáknutý. A akční sekvence strašně bolej, protože prostě kamera Michael Bay style, ta kamera se takhle klepe. Nikdy jsem neviděl do prdele u Star Wars rozklepanou kameru a tahle ta kamera byla fakt na nervy tím, že se furt klepala. Rozklepaný obraz zbytečně. Problém byl v tom, že ta kamera se klepala i ve scénách, které měly být statický, které se měly hejbat. Stojí tam postavy u stolu, prostě řeší nějaký plán, klidná scéna, kamera se takhle klepe, takhle tam lítá, jak kokot prostě. A to stejný třeba u scény, kdy tam na závěr sedí Darth Vader na trůně. Měl by to být krásný panoramatický záběr na Vadera, jak se přibližuje kamera. Krásně by, dokážu si představit, jak by to tomu dodalo tu atmosféru. Dali by se tam správnou hudbu do toho. Mimochodem hudba omílá se tam furt dokola, stejný tým Obi-Wanovo většinou. To je taky strašný. No a ta kamera, aby se k tomu vrátil. U toho Vadera, on sedí na trůně a ta kamera tam se takhle lítá kolem mě, jak kreten prostě. Jo, takhle se to tam mihotá a úplně má to skurý tu atmosféru. Už i ta pitomá kamera mám kurý celou atmosféru z toho seriálu. A jo, a ta hudba taky velký špatný za mě. Obi-Wanovo tým je nevýrazný a jediný, co tam hraje furt. Oproti ostatním seriálům Star Wars je tohleto asi nejslabší. Nejslabší, co se týče hudby, nejslabší, co se týče režisérsky zmáknutého scénáře. Máte tam takový stupidní, máte takový stupidní ploty, jo? Máte tam, například vám tam uvedou toho Inquisitora hlavního, kterýho znáte z Rebels, a nechají vám ho snad ve druhém díle zabít, jenom teda, abyste si říkali, co to, jak může být mrtvý, když je v těch Rebels potom. A samozřejmě, pokud jste pitomí, tak je vám jasný, že prostě mrtvej být nemůže, jenom aby tam přišel na konci a prostě nejsem ani, ne, on se tam prostě zjeví a ani to nevysvětlil, jak to, že to přežil, prostě to přežil, prostě velký wow efekt. Některé postavy se chovají absolutně na pěst, máte tam strašný plot holy, co se některých věcí týče, divně hlídaná pevnost Inquisitorů celkově, opět špatně zvládnutý vyobrazení pevnosti Inquisitorů, kde prostě to, jak je vyobrazená ve hře Jedi Fallen Order, je stokrát lepší, než to, jak je vyobrazená v seriálu. Strašně divný, podle mě až téměř nelogický chování Revy, což je ta hlavní záporačka v uvozovkách, která absolutně nedává to být hlavní záporačka a je opravdu protivná a na pěst. Dobře, dejme tomu, že je tak skvěle napsaná, aby jakoby jí diváci neměli rádi a aby prostě s ní absolutně jako nemůžete s ní si být, nemůžete s ní soucítit, nemůžete já nevím. Řekněte mi osobně, jestli to lidem, který viděli Obi-Wana, jestli opravdu se najde někdo, kdo by měl oblíbenou Revu, nebo kdo by s ní nějak soucítil, sympatizoval, že prostě podle mě nejde. A není to herečkou, jo, jak tenkrát s tou udělali strašný bojkot, jak jsou všichni zlí na ní a nemají raději postavu. Je to prostě tím, jak je to blbě zahraný ta postava a že to prostě nedala a hlavně blbě asi napsaný. A prostě, co se týče i kostýmů a speciálních efektů, tak prostě kostýmy hlavně
těch mimozemských postav, no mimozemských, těch nelidských postav, abych byl korektní, protože v Star Wars není země, tak jsou špatný oproti Book of Boba Fett, oproti Mandalorianovi, jsou špatný, je to odfláklý. Inquisitor sám o sobě, vrchní Inquisitor, Grand Inquisitor, ta rasa má vypadat úplně jinak. Oni prostě, je to lajdáctví a není to tam opodstatnění, proč je to tak lajdáctví. Protože prostě na to měli málo času, nebo to režisérce, lomeno scénáristce nepřišlo podstatný, jak by měli vypadat, nebo já fakt nevím. Dejme tomu, že prostě odvoláme se na to co říkali tvůrci, někteří scénáristi, ale ty scénáristi, že prostě měli tvrdý oříšek opravdu jako napsat scénář, aby to prostě nebylo v kolizi s tím, co už je řečený v předchozích filmech, aby to prostě do toho zapadlo, jo, aby to neporušovalo něco, co se týče Obi-Wana, jo, prostě toho těch pevných pilířů, co je. A strašně tím zápasili, ale na druhou stranu si říkáte, tak proč, jo, proč vůbec vznikalo tím pádem? Jo, ten seriál se tam snaží na konci vysvětlit pár věcí, třeba proč si Leia pamatuje svoji matku, když ji vůbec neviděla, prostě proč jí to řekl Obi-Wan a tak dále, ale... Nebo prostě vztah Luka a Obi-Wana, ale jako... Oproti tomu, co jsem viděl v tom seriálu, jsou tyhle ty věci prostě nepodstatný, prostě mizej mezi těma zápornejma. A ano, některý lidi řeknou, ale Book of Boba Fett taky nebyl světaborně napsaný, byl špatně napsaný a byl taky roztahaný. Ano, ale furt mě to bavilo víc než tohle. Furt to bylo napsaný líp, furt to bylo napsaný zábavnějc, furt to víc odsejpalo. Obi-Wan si snaží totiž hrát na drama a na to drama nemá. A furt to byl lepší Star Wars feel, protože jste tam neměli tu skurvenou kameru Boba Fettovi. Boba Fetta nejvíc rozbíjí ty dvě epizody Mandaloriana, který měly být Mandalorian sezóně 3, protože prostě, jak jsem zmiňoval ve videu na Bobu, jo. Prostě je to vytržení z děje a je to strašně rozbitý potom. Ale to je jedno. Takže dámy a pánové, tohle co by bylo moje top 5, co se týče seriálu, takže si to zrekapitulujeme. Páté místo Wednesdays, čtvrté místo She-Hulk, třetí místo Peacemaker, druhé místo Cyberpunk Edgerunners a první místo Moon Knight. Takže já myslím, že letos se fakt seriálově povedl. A už se nebudeme zajívat těma šitama, věděli jste, jak mě to strašně bolí úplně mluvit o těch špatných věcech seriálových a filmových, že si to v tom fakt neholduju. A pojďme trošku pozitivně do toho nového roku. Určitě se pozitivně naladíme, jak jsem již zmiňoval, na chystaným livestreamu, který projede 31.12. od 21.00, takže se všichni připravte a doražte, pokud budete moc. A co jsou vaše zážitky z tohle roku? Za mě je konečně rok v uvozovkách bez covidu, bez nějakých skurvených omezení. Konečně to se funguje normálně, doufejme, že už to tak vydrží, protože ty předchozí dva roky bylo díky tomu fakt utrpení a člověk je opravdu prostě jenom ani nemohl prožít, prostě nějak přežil spíš, než prožil, protože to bylo fakt strašný. A upřímně zpětně mi ty prostě ty dva roky chybějí. Připadá mi to, jako kdybych tam měl prostě díru v životě, jo, prostě kdyby sebral, někdo kdyby sebral dva roky života, protože za ty dva roky jsem prostě přišel o hromady věcí, které jsem chtěl dělat a nemohl jsem. A prostě mi najednou v tom životě chybějí. Takže asi takhle, prostě zasraný covid, opravdu mě udělal fakt díru v životě, jo, a prostě mi chybí dva roky života, jo. To je celý asi, co bych tomu měl říct a říkám se strašně rád za to, že už to skončilo. Doufejme, musíme zaklepat, že příští rok bude bombový v několika věcech. já myslím, že se mi podaří konečně dokončit kostým Boba Fetta z Book of Boba Fett, na který celý navazuje hlavně na to, že má být
vlastně v první půlce příštího roku Star Wars Celebration Europe pohromadě let, takže velká akce, na kterou se připravuju a nechci vytáhnout ten kostým a bude to velkolepý, doufám, že tam budou nějaký zajímavý osobnosti, že se tam dozvíme nějaký nový věci, že tam bude zajímavý merch a že se tam setkám s hromadou známých lidí a prostě čekám tu parádní atmosféru a pak se ještě zdržím v Londýně, kde se to odehrává, obrknu tam zdejší hračkárny, obrknu tam věci. Fakt se to hodně těším na příští rok, snad se všechno vyvede. A co zkoukám, tak jako budou i hodně zajímavý filmy. Quantumanie, wow, na to se těším jak něco. A Guardians of the Galaxy 3, na to se těším taky úplně strašně, takže jo. Určitě příští rok za mě doufám, že bude pozitivní, že se všechno vyvede. Takže dámy a pánové, klidně pište svoje poznatky za tenhle ten rok, nebo si je připravte a pak mi je napíšete na streamu, je to jenom na vás. Ale jak se vám líbil, máte nějaké plusy, nějaké mínusy, co byste tady vytyčili a máte nějaké očekávání do toho dalšího, těšíte se na ten další, vidíte to pozitivně, já doufám, že jo, že se všechno vyvedá, že to bude pozitivní. Takže pro dnešek je to ode mě vše, užijte si zbytek roku, užijte si Silvestra, přeji bohatýho Ježíška a uvidíme se někdy příště. Mějte se.